Takže čau. Tady bych tím videem chtěl začít a zároveň se rozloučit se všema, se kterýma jsem to ještě nestihnul. Jmenuji se Martin, je mi 19 a čeká mě cesta na Nový Zéland. Odlítám v pátek, takže mám ještě 2 dny na to se připravit a bude to prdel. Prostě bude to sranda. Ty, co nemůžou letět se mnou, tak aspoň můžou koukat. Můžu vám to takhle krásně rád. Jen jenom jednou. Proč se nesebrat a někam prostě nezmizet? Podívej se na něj. No mé. Co mu dávám? Tak snad tam nebudeš kouřit čuráka a vrátíš se zpátky. Ne, ty budeš kouřit čuráka, jak se nevracej. Kaskar, Kaskar Madagaskar. Kaskar Madagaskar. Co je do píči? Kámo, hodně výjimečně. Takže teď to mi dej. Ty jsi čurák. Ty píčo, kámo, to je smrtelná čuráku. Kámo, to zrovna větší. To je tebe, Martine, vole. Jo, řekněte nějaký moudro. Tady jsem s váma pracoval, jsem tady poslední zasraný den. Ty řeknu moudro. Jdi do píči, vole. Šéfe, beru si dovolenou. Jinká vsuvka o mě. Jak můžete vidět, tak jsem hodně nadanej. Jejich liší kolodné, hodně nadanej. Co se týče jízdy z vozidly, tuhle jsem trofej získal v Heluzu, ať to tam vyhoří klidně. Sedmí ráno a check-in mám až ve 3, takže jsem kurva zvědavý, co budu dělat. Teď tady vole dřepím a absolutně nevím, co budu dělat, kámo, takovou dobu. Batoh těžký jak píča, skate prošel jak pán, takže respekt. Jako nebudu lhát, ty vole. Je to tady docela pěkný, ty vole. I když tady v tom Aucklandu, tak tady budu tady jenom 3 dny, zařídím si banku a pak letím do Gisbornu, takže se tady moc nezdržím a doufám, že se tady nezdržím, protože já tady díl prostě být nechce, je to velký město, je to musní město a já chci, vole, do přírody. Ty píčo, čumte se na to, ty vole. Kámo, tohle bude vlog, vole, jak vyšitej, víš co, tamhle už tě jede prostě loď. Kámo, to je jiný než tady u nás v Libovoši, ale fouká tady jak zmrt. Takže I did it. Jsem teďkon v takovém backpacker hostelu. Dorazil jsem po celém víkendu cestování a mám to konečně za sebou. Mám tady svou bagáž. Všechno, co potřebuju. Je to tady hezký. Takže takhle vypadá, kámo, kebab za 2 kilča. Takže, kámo, je to klasický wrap.
kámo, není to nechutná tak durum, ale je to hodně, kámo, bohatý na zeleninu. Uvidím to maso. Kámo. Nejná pohádka, ty píčo.